Ahoj, vítám vás u dnešního videa, které jsem nazval pětinásobný zisk na Bitcoinu. No a jak tedy na to? Jednoduše, jako říká autor bohatého chudého táty Robert Kiyosaki, stačí automaticky v současnosti nakoupit Bitcoin a počkat, než cena vystřelí na cenu, kterou aktuálně predikuje pro příští rok, a to 135 000 dolarů a doufat, že ještě vyletíme trošku výše. Ne, to samozřejmě není to, co bych chtěl dnešní video probírat, i když bychom samozřejmě za tyto ceny byli rádi a v bullrunu se ta 100 tisícovka nejeví tak nereálně, ale sám bych chtěl být ještě s predikcemi přímo na ceně Bitcoinu určitě střídnější. Dneska bych vám chtěl ukázat jinou novinku, a to Ordinals na Bitcoinu, které se zase vrací do popularity. Je to technologie, která zažívala velký hype někdy v polovině letošního roku, v první polovině, ale potom docela vyhořela, spíše se o ní mluví jako o slepé uličce, ale poslední dny, zejména dvě novinky, které bych vám v tomhle videu chtěl ukázat, tak ukazují, že ani technologie Ordinals nemusí být úplně v koncích a může tam být nějaký zajímavý hype. No a právě na Ordinals, což jsou taková NFTčka na Bitcoinu, tak určitě není problém udělat třeba 5-10násobný zisk, ale samozřejmě stejně jako u ostatních NFT kolekcí, tak při opravdu velice vysokém riziku. Já vám ukážu ty dvě nejdůležitější novinky, podíváme se úplně na základní informace o tom, co to vlastně Ordinals nebo BRC20 tokeny na Bitcoinu tak vlastně jsou, a podíváme se i na to, kde můžete obchodovat, jakou peněženku potřebujete a tak dále. No každopádně hnedka první novinka. Elon Musk byl v jednom z rozhovorů a mluvil tam o NFTčkách velice, velice negativně a řekl, že by alespoň měly být ty JPEGy nebo jakákoliv jiná digitální média přímo zahrnuta na blockchainu a neměla by být jenom tam označena nějaká cesta k nim a ty samotné obrázky a jiné umění tak by nemělo být uloženo na nějaké externí třetí strany, která může kdykoliv vypnout hosting, cokoliv podobného a o všechny vlastně své kolekce nakoupené, tak klidně přijdete. Tohle byla úplně první taková věc, která znovu odstartovala vlnu zájmu o Ordinals, díky tomu, že lidi si mysleli, že právě Elon zase nenápadně naznačuje, že tahle technologie by měla dávat smysl. Celé video z toho rozhovoru stačí na Twitteru napsat Ordinals Elon Musk a velice jednoduše najdete. A nebo se můžete podívat i přímo na blockchain Bitcoinu, kde už jeden právě Satoshi, jeden tento Ordinal token, tak už má v sobě zapsanou informaci s celým tímhle vyjádřením od Elona Muska, proč NFTčka nedávají smysl a potažmo s tím náznakem, proč právě Ordinal smysl dávají. No a co to vlastně Ordinal tedy jsou? Na Bitcoinu tak máme v každém jednom Bitcoinu, každý jeden Bitcoin si můžeme rozdělit na 100 milionů Satoshi, a teorie Ordinals tak mluví o tom, že jakýkoliv tento Satoshi, ten mini podcoin jako halíř u českých korun nebo centu dolaru, tak může být nějakým způsobem využit přímo na síti, může mu být přiřazena nějaká další speciální informace a máme i nějakého pořadové číslo právě pokud využijeme tu technologii Ordinals. Jedná se tedy v praxi o taková NFTčka, kdy právě pomocí procesu, který nazýváme inscription, tak si můžeme na ty jednotlivé Satoshi, pokud zase využijeme Ordinals protokol, zapsat nějakou další informaci a třeba tam vložit i nějaký sběratelský předmět, přesně jako takové video nebo klasické NFT kolekce a spoustu dalšího. Důležité je to, že je to vše přímo na blockchainu Bitcoinu, nepoužívá se žádný sidechain, žádná speciální další vrstva, a ani se nepoužívá žádný specializovaný server pro hosting, všechno je to právě přímo na Bitcoinu. S tím se taky pojí to, že v letošním roce bylo několik dní, kdy poplatky právě za inscription, za vpisování těchto dat na blockchain Bitcoinu, tak překonaly poplatky za transakce a celkově odměnu pro těžaře. Takže těžaři samozřejmě z hypu této technologie musí být nadšení, ale síť bývá nebo bývala tímhletím procesem dost často dost značně zahlcena. Pro Ordinals potom do budoucna existují nějaké další specializované možnosti využití, ale nad těmi nemůžeme spekulovat, aktuálně jsou opravdu ve fázi testování a spíše takového výzkumu, a tak bych dneska řešil spíše právě Ordinals samotné a v to jejich formu vlastně v praxi NFTček. No a co byla ta druhá novinka? Druhá novinka byla ta, že k překvapení mnoho lidí, tak se Binance rozhodla zalistovat jeden z nejznámějších BRC20 tokenů. BRC20 je stejně jako ERC20 označení pro standardizovaný token na Bitcoinu, v tomhle případě právě specializované Satoshi.
tak se rozhodli jeden z takovýchhle známých tokenů, konkrétně Ordinals s tickerem Ordy, tak zalistovat na své burze. To znamenalo samozřejmě další obrovský hype pro cenu tohohle tokenu, ten za poslední týden ve spojitosti těchto dvou novinek vystřelil přibližně 3-3 násobně a zároveň se i výrazně zvýšila snaha a obliba právě inscriptions, tedy zapisování dat do Satoshi. Když se podíváme, tak ten nárůst je opravdu značný a z 200 tisíc na začátku září, kdy ten zájem pořád nějaký byl, ale nějak zvlášť vysoký, tak jsme se vyšplhali až nad 60 milionů v fíčkách, poplatcích právě za Ordinals. Takže opravdu ten zájem automat v současnosti dost vysoce roste a vznikají další kolekce a právě ta šance na nějaké vysoké zisky při spekulaci nad Ordinals tak plyne z mintingu, z vyražení těchto nových kolekcí a poté následovně z jejich prodeje na nějakém specializovaném tržišti. K obchodování Ordinals tak budete potřebovat nějakou valetku, nějakou peněženku, která to podporuje. Můžete použít například Ordinals Wallet a dále tak jsou možnosti, jak si sami můžete vyrazit svá vlastní satoshi, svou vlastní kolekci. Existují weby, kde můžete razit právě nové. A potom máme několik tržišť, jako například Ordinals Market, to nejznámější, kde můžete potom s danými Ordinals, tedy s těmi satoshi, s nějakou vepsanou hodnotou dále obchodovat. Mimo Ordinals Market, tak máme například ještě Magic Eden a těch možností je spousta. Určitě pokud vás zajímají NFTs a zajímá vás i tahle novější technologie na Bitcoinu, doporučuji si omrknout jak právě tato tržiště, tak oficiální Ordinals web, kde se dozvíte spoustu dalších informací o tom, jak to technologicky funguje a zároveň se pomocí dalších třeba sociálních sítí jednoduše proklikáte i na nové projekty, které v této oblasti vznikají. Na závěr videa už bych vás chtěl pozvat, v popisku videa najdete po odkaz na můj e-book, co jsem vytvářel společně s XTB, kde jsem mluvil o tvorbě portfolia pro další bullrun na základě nějakých stabilních velkých kryptoměn a zhodnotil jsem na největší trendy na kryptoměnách, které aktuálně sleduji. Pokud si chcete stáhnout, je to všechno zdarma, stačí vyplnit e-mail. A s touhle informací už bych se dneska rozloučil. Pokud se vám video líbí, určitě napište do komentáře a nebo dejte like a odběr a já se budu těšit zase u dalšího. Hezký večer přeji, mějte se hezky, ahoj.